50 let své činnosti si letos připomíná tělovýchovná jednota Slavia Hradec Králové, která je jednou z největších tělovýchovných jednot v okrese i v kraji. V 10 oddílech eviduje přes 1000 členů, z čehož 2/3 tvoří mládež. Oddíly se věnují mládeži, volnočasové aktivitě i vrcholovému a výkonnostnímu sportu. Volejbalu, zápasu, pozemnímu hokeji nebo třeba házené. Působí přitom jak v hale v Orlické kotlině, tak v nových venkovních areálech Slavia a farářství. Bílá věž od letošního jara nabízí nové multimediální prohlídky, které oživují návštěvu městské dominanty. Bílá věž je fakticky od dubna letošního roku připravena na hlavní turistickou sezonu. Nejenom, že jsme nechali vyčistit skleněný model bílé věže, ale oživili jsme dotykové funkce monitorů, které jsou tady za mnou, a nasadili nový prohlídkový program, který je věnován tématu 150. výročí bitvy u Hradce Králové z roku 1866. Novinkou je zejména to, že prohlídky jsou nově interaktivní a nabízejí tak návštěvníkům možnost aktivně se zapojit do děje prohlídky nebo si prohlédnout bonusové materiály. Druhá polovina června bude v Hradci Králové patřit divadlu. Navštivte festivaly Gaudeamus Theatrum, Divadlo evropských regionů a Open Air program.